Ahoj, já jsem Věrka a tohle je dezinfikátor DS1010. Už se to blíží zase chřipkový období, lidi si špatně myjou ruce, prostě všichni na sebe prskají, je to naprosto úžasný, ale je to úplně jednoznačný. Tenhle ten přístroj vám pomůže s hygienou a zmírní dopady potenciální nákazy chřipkou, případně dalšími virovými kapenkovými onemocněními. Co to teda přesně je? Malá krabička, velmi jednoduchá, integrovaná baterie, vevnitř je tekutina, kterou samozřejmě si tam doplníte, buď podle chuti, podle vůně, ale zejména podle procentuálního obsahu alkoholu, aby to vůbec fungovalo. Jednoduše očrobujete, vytáhnete tyčinku, zde napustíte tekutinu, nebo prostě nalijete ten přípravek, ať už se jedná o nějaký dezinfekci na bázi lihu, nebo v tohle konkrétním případu máme tam trošičku vodky. Moc dobrý. Tak. Zpátky zašrobujeme. Tak. Ovládání jedním tlačítkem, jedním stiskem. Tady vzadu je ikona, nebo taková LED diodka. Po jednom stisknutí se rozsvítí modře. Přístroj funguje, je nabitý. Stačí jednoduše nad něj dát trubku a už se to páří. Už se to páří, tak, teď mám v podstatě dezinfikovanou ruku. A je to, to je celý. Představte si, přijdete normálně jednoduše tak zvenku domů, všichni, jdi si umýt ruce, už jsi byl na záchodě, jdi si umýt ruce, tohle. No, vy jenom přijdete a jednoduše si ruce vydezinfikujete takovým jedním pohybem ruky. Přístroj se vypíná dvojitým stiskem, udělám pouze jenom ťuk-ťuk, ikonka zhasne. Co se týče dobíjení, je velmi praktické, je tady USB-C port, v příslušenství naleznete kabel, můžete nabíjet klasicky jako mobilní telefon nebo například z powerbanky. Po zapojení kabelu se rozsvítí diodka červeným světýlkem. Přístroj se nabíjí. Tak. Po dobu nabíjení přístroj funguje, nelze vypnout. To jen pro ty, kteří by měli nějaké následní dotazy. Tak jo, za mě to je celý.